Taky jednoduché hodnocení, katastrofální výkon absolutně dneska. Nemáme se na co vymlouvat, můžeme se jenom zlínským fanouškům dneska omluvit, jinak to byla úplná šílenost, za mě je úplně neuvěřitelný a víc k tomu nemám co říct. Tomu absolutně nerozumím, tak v Přerově nějak ten zápas měl nějaký měřítka, samozřejmě s Litoměřicema jsme byli jasně lepší a dneska to bylo úplně o ničem, jako ten přístup byl nulový a jako čím to je, to si nedokážu absolutně vysvětlit. Tak mohl být a nemusel, jako i kdyby jsme dali na 1-0 a pokračovali v takovémhle výkonu, tak jako ta únava byla vidět na obou mužstvech, ten hokej byl šílený, ale i kdyby jsme vedli 1-0, odpovím na tu otázku, a pokračovali bychom v takhle laxním výkonu, tak si obávám, že by to dopadlo stejně. Tak jako v Třebíči jsme inkasovali jednoznačně po nějakých situacích, které vyplynuly ze hry. Jednou se to odrazilo od naší nohy, po druhé od naší ruky, po třetí někde z předbránkového prostoru, takže to jako, neříkám, že to budeme omlouvat, ale nebylo to po secvičených signálech. Dneska na tohle se připravujeme a soupeř z toho dá góla, takže zase prostě úplně šílený. V těch oslabeních jsme byli úspěšní, teďka, jak říkáte, teďka dneska a ten zápas zmíněný, jsme úspěšní nebyli, tak budeme muset si k tomu něco říct, ale já se obávám, že pokud nebudeme mít žádný úsilí, tak můžeme mít taktiku, jako chceme, to jako jednoznačně, tak to nemůžete uspět s nikým dneska. Fajn život, fajn Zlín.